Tečkou za fotbalovým podzimem mužstva dospělých SK Štětí byl v sobotu 11. listopadu divizní zápas s vedoucím celkem tabulky FC Chomutovem, který dosud neokusil hořkost porážky. Změnit to chtěl tým z města Papíru, ze Štětí, který nastoupil v červeno-bílých dresech. Rozměry branky hned v úvodu kontroloval Petr Fischer, ale výsledek překazil hostující brankář. Průvod v domácí obraně udělal v 9. minutě Vojtěch Kubík. Mířil na zadní tyč, kolem které míč profíčel do zámezí. Proč to neskusit, řekl si Vojtěch Pokorný. Ale střelou doprostřed branky gólmanovi úkol usnadnil. O chvilku později zase druhou branku přestřelil Dominik Knops. Ve 20. minutě po hlavičce Davida Matyáše zavítal balon málem na vedlejší hřiště, kde hrála mladší přípravka proti Podluskům. Největší šance hostů v prvním poločase se narodila ve 34. minutě. Za obranu se propašoval Wilfried Daok, ale dokončit dílo zabránil báječným zákrokem Václav Sajler. Dobré palebné postavení si vybojoval Petr Fischer, ale branku překopnul. Gol do šatny po rohu ve druhé minutě nastavení dal hlavou málem Michal Obrtlík. Jako první se po změně stran vydal do útoku Petr Fischer, ale místo branky vytěžil pro domácí jen roh. 56. minuta, volňásek kopal Vojtěch Pokorný, ale byla z toho střela jen nad branku. Když už se zdálo, že Tomáš Mikina bude zakončovat, tak ještě přihrál Vojtěchu Pokornému a pro něj byla dnes branka začarovaná. Hosté ve hře dopředu ve druhém poločase moc nebezpeční nebyli. A když měli výhodu volného přímého kopu, tak míč odevzdali do náručí brankáře Sajlera. Lepší místo pro exekuci volného přímého kopu v 77. minutě už domácí mít nemohli. Vojtěch Pokorný nevystřelil špatně, ale Radim Švejda hosty podržel. No a pak to přišlo. 79. minuta, centr před branku, kde se nejvýše vyšplhal hostující kapitán Vojtěch Kubík a hlavou zajistil Chomutovu vedení 1-0. Domácí vrhli všechny síly do útoku, včetně brankáře, a málem se jim to vymstilo, když po střele Danila Dolečka z vlastní poloviny míč skončil vedle. Hosté hubené vítězství uhájili a značku neporazitelnosti udrželi. Hlavně bych chtěl pochválit domácí tým, protože dneska byl hodně vyrovnaný soupeř, ne-li druhým poločase i lepší. Tak začnu prvním poločasem. První poločas ze začátku Ústí. Štětí na nás vlítlo, mělo ten začátek trošku lepší než my. Potom se hra vyrovnala, myslím si, že jsme převládli trošku hru. Měli jsme tam nějaké příležitosti, dvě, tři, ze kterých se mohli dát gol, ať to byl Bony nebo Vojta. Vojta Kubí, který tam střílel, to se nepodařilo, potom obrměl tutovku na hlavě, což nedal. A poločas šel za stavu 0-0, myslím si, že 0-0 i zaslouženě pro oba dva týmy. A co se týče druhého poločasu, trošku jsem si myslel, že se naše hra zlepší, že budeme z toho víc těžit, že máme silnou lavičku, ale dneska od nás to bylo hodně nepřesný, hodně ztrát, nevynucených chyb a musím říct, že silou vůle jsme dneska vyhráli zápas na morál a i takhle to jakoby svědčí i o té síle toho mužstva, když se mu nedaří herně, tak dokáže prostě ten zápas zlomit a vyhrát aspoň 1-0. Výkon to nebyl špatný, no. My jsme odehráli si myslím velmi dobrý utkání na to, v jakým jsme vstupovali stavu jako do zápasu, kdy jsme měli k dispozici 12 hráčů, ale takové, myslím si, že takový stav je ve více mužstvech a to nás jako neoprávňuje se nějak jako omlouvat, ale my jsme odehráli solidní zápas, myslím si, že snažili jsme se hrát aktivně i dopředu, příležitosti jsme si vytvořili a Chomutov jsme moc do příležitostí nepouštěli, i když jsme věděli, že dopředu jsou velmi nebezpeční, mají tam Koptu, Daoka, jo, Dolečka, samý nadstandardní hráče směrem dopředu, takže jsme věděli, že ta defenzivní činnost musí být výborná. Nakonec paradoxně jsme teda inkasovali z vráceného rohu, kdy jsme tam uklouzli a takový je fotbal, no, není to moc spravedlivý, ale to se nedá nic dělat, já můžu klukům jenom poděkovat za ten výkon, protože to, co jsme tam předvedli, nemáme se za co stydět, byly tam emoce, byla tam kvalita, trošičku nás svazuje kvalita v té finální fázi, aby jsme dávali víc branek, ale
na tom zkusíme v zimě popracovat a uvidíme. No. Jsou tady zajímaví fotbalisti a celý ten kolektiv, myslím si, že si to tady sedlo, že jsou to kluci příjemný a fajn a doufám, že většina z nich tady zůstane i na jarní část a že na jaře tady budeme předvádět nějaký podobný výkony jako ten dnešní. Myslím si, že to špatný fotbal nebyl. Po tom, co se tady dělo před sezónou, tak jsme měli trošičku strach z toho, jak vůbec složíme to družstvo. Vydali jsme se cestou mladších kluků, obměnili jsme prakticky, já nevím, 10 lidí nebo 12 lidí, jestli přišlo nových, myslím si možná ještě víc. Jo, všechno ročníky 2000 a vejš a bylo nám tady furt přisuzováno, že budeme adept na sestup a že tady s tím se jako divize hrát nedá, ale myslím si, že ty kluci všem ukázali, že fotbal na této úrovni hrát můžou, že některý možná časem i na vyšší úrovni a ty emoce a i tu kvalitu a to nasazení a takovou tu mladickou dravost, co do toho dávají, tak to všechno jako je fajn a musím říct, že my jsme tady spokojení, jak jsme to složili a říkám, že jsem rád, že jsem s většinou toho mančaftu jsme se domluvili, že tady budou pokračovat i na jaře a můžou se tady vyhrát i kluci, jo, mají tady vlastní takovou nějakou aurou v té kabině, takovou mladickou a to si myslím, že je vidět i na tom hřišti, dneska to zase bylo vidět, jo, kdy my jsme v 11 zdravých nebo 12 jsme to tam odehráli úplně s přehledem proti prvnímu manšaftu a nemáme se za co stydět a zase v zimě si odpočineme nejdřív, pak popracujeme a budeme se těšit na tu jarní část a aby jsme přilákali nějaký lidi a třeba za rok můžeme hrát úplně v jiných částech tabulky a držet se nahoře o něco díl, než jenom první polovinu té podzimní soutěže. Fotbalový podzim Fortuna divize dospělých byl zakončen 15. kolem. První místo s 39 body a 10-bodovým náskokem před SK Újezd Praha 4 a FK Meteorem Praha patří po zásluze FC Chomutovu. Na poslední 16. místo se z 5 body propadly FK Sekolouny. SK Štětí po vynikajícím průběhu první poloviny soutěže začalo ve druhé pokulhávat a z 19 body nakonec skončilo na 11. místě. Fotbalový oddíl SK Štětí děkuje všem fanouškům za podzimní podporu a už dnes se společně s vámi těšíme na první jarní zápas, který je na programu 9. března 2024, kdy v 10.15 SK Štětí přivítá FK Brandýs nad Labem.